Centrum participace a rozvoje ve spolupráci se studentským parlamentem Plzeňského kraje uvádí cyklus naučných videí Moje první peníze. Když vám přijde první výplata, můžete ji dostat buď hotově a peníze si doma ukládat třeba do prasátka, nebo vám může zaměstnavatel peníze poslat na osobní účet. Pokud vám ještě nebylo 18 let, budete k otevření bankovního účtu potřebovat souhlas zákonného zástupce. Pokud ano, můžete si účet otevřít sami. K založení účtu potřebujete občanský průkaz nebo cestovní pas, ke studentskému účtu navíc ještě potvrzení o studiu. S bankovním účtem může být přímo spojená debetní karta, díky které můžeme provádět různé finanční operace, například výběr peněz z bankomatu, bezhotovostní platby, někdy také platby po internetu a tak dále. Banky mohou mimo debetních karet poskytovat také karty kreditní. Je mezi nimi velký rozdíl. Pokud zaplatíte debetní kartou, utratili jste peníze, které máte na účtu. Debetní karta tedy operuje s vašimi penězi. Pokud ale zaplatíte kreditní kartou, utratili jste peníze, které vám na dluh poskytla banka, a to do určitého limitu, který je na kartě nastaven. Kreditní karta tedy operuje s penězi vydavatelské banky. Je důležité naučit se s penězi hospodařit. S tím nám může prostřednictvím sledování našich příjmů a výdajů pomoci mobilní aplikace či internetové bankovnictví. Naše výdaje by neměly přesahovat naše příjmy. V ideálním případě bychom měli ještě zvládat alespoň malou částku odkládat stranou. Pokud nám do života vstoupí nějaká nečekaná investice nebo událost, například se nám rozbije telefon a musíme si obstarat nový, ušetřené peníze nám ji pomohou pokrýt. Při velkých nečekaných výdajích se můžeme díky finanční rezervě vyhnout potřebě půjček a následných potíží se splácením. Když se ocitneme v situaci, kdy je pro nás půjčka nevyhnutelná, je třeba vyhnout se nebankovním společnostem, neboli takzvaným šmejdům. Pokaždé je ale dobré zamyslet se nad tím, jestli je pro nás půjčka opravdu jediným východiskem. Zvládneme peníze splácat v řádném termínu? Také je třeba uvědomit si, že splácíme vyšší částku, než si půjčíme. Pokud si opravdu chceme půjčit peníze, je dobré porovnat výhodnost půjček s rovnáním jejich RPSN, roční procentní sazby nákladů. Toto číslo zahrnuje jak úrok, tak i všechny poplatky s půjčkou spojené a řekne nám, kolik peněz bance dohromady zaplatíme. S hospodařením s penězi nám mohou prozatím pomáhat rodiče. Do budoucna je ale dobré se v oblasti osobních financí více vzdělávat. U každé investice bychom se měli zamyslet nad tím, jestli je opravdu nutná. Dobré je také ujasnit si investiční priority. Možná někdy přijde chvíle, kdy se budete rozhodovat mezi zaplacením nájmu a nákupem nových značkových bot. Doufáme, že díky našim videím budete v takové chvíli vědět, jak se správně rozhodnout. A teď už víš.